Tak dneska jsme chtěli navázat na předchozí výkon a zejména výsledek z Opavy. Ten cíl byl jasný, získat doma 3 body, mít takovej větší klid na práci do repre přestávky. Z tohoto pohledu jsme maximálně spokojení, protože se nám to povedlo a musím říct, že po většinu utkání jsem byl s výkonem týmu spokojený. Jediný 2 takové momenty byla lehká pasivita v úvodu druhého poločasu a vlastně zbytečně nervózní závěr, kdy jsme dovolili soupeři skorikovat vlastně skóre na 2-1 a pak to tam ještě po jedné chybíce jako hořelo. Ale jinak si myslím, že jsme zvítězili zaslouženě, i přestože někdy moment nebo v těch momentech utkání měla třeba Příbram kopačky víc jako na svých nohách, tak si balón na svých kopačkách, tak si myslím, že jsme měli víc nebezpečných příležitostí, ať už tyčka Uriho, Fidžiho obrovská šance, Muriho vlastně zakončení se spáčou. Takže z tohoto pohledu si myslím, že jsme vyhráli zaslouženě a jsem strašně rád, že se nám to povedlo to utkání dovést do vítězného konce. Jak důležitá je ta výhra pro psychiku týmu, že se podařilo potvrdit dobrý výsledek z Opavy po tom startu, který po době nevyšel tak, jak bychom si přáli? Nesmírně důležitá, no. Prostě to sebevědomí přijde hlavně s výsledkama, s ničím jiným. Prostě tak to je, když se vyhrává, tak to naladění a to rozpoložení těch kluků a jejich sebevědomí je prostě úplně na jiné úrovni, než když prostě se nedaří a ještě k tomu neboduje. Takže jsem rád, že nás to opět nabudí prostě nejenom do té práce, ale i do těch výkonů v těch dalších utkáních. Není škoda, že přichází repre pauza, když jste se rozjeli? Může se to tak zdát, ale prostě to tak má být. Prostě to je fotbal a my to bereme jako realitu. Budeme mít prostor na to, aby jsme zase dobře potrénovali a řekl bych pozitivně pracovali a dobře se nachystali na následující utkání. Takže může se to tak jevit, ale já myslím, že jsme schopni, když budeme hrát takhle, uspět i za 2 týdny. Kdyby si měl krátce zhodnotit vlastně ten první blok sezóny do té reprezentační přestávky, je to asi jasné, že by poslední 2 zápasy toho hodně pozvedly. Jo, tak tyhle 2 zápasy jsou klíčové pro takový jako vnitřní klid a řekl bych i klubové, i atmosféru jako v kabině, protože fotbal se hraje na výsledky, hlavně profesionální soutěž a od toho se všechno odvíjí a my jsme si toho plně vědomi a myslím si, že jsme měli získat víc bodů, ale bereme to jako fakt, jako realitu, takže je vidět, že prostě ta tabulka je komplikovaná, složitá, zase prostě žádný tým nedá nic zadarmo a na nás je, aby jsme si hlavně ty body uhrávali sami a jsem rád, že se nám podařilo ten nezdar z pohledu toho bodového zisku v těch úvodních zápasech napravit aspoň těma posledníma 2 výhrama vlastně před tou reprepauzou.